Winding on the job of it. Jakkoliv, když jste v životě někdy na dně a nikdy nechápete limbistické způsoby vědění. Celý to jako vlastně tady tvoří lidi vlastně, když jsou třeba z jedné třetiny a pač. To není k odvěci, když chcete studovat humanitu, jo. Tohle video je vlastně věnováno všem, kteří mají rádi savolmídlový čistič a jiné prostředky k přežití různých jiných věcí, než jsou například zelených způsobivých lidí, kteří vůbec jako třeba nevědí, že jsou i někteří vlastně jako sami sobě nevěří, jo, ale to jako už tak jako 2700 let. O 100% víc, než když by nevíděl. Ukazujete. Zítra konečně.
się właśnie ze swej zakupu zacinam przeląg. Pomogła ze mną, że tylko ten ministr. A ja zasynię ci co ich ile. Pojedziemy sobie kontry mamy. Jesteś tu Charlotte, ahoj. Ahoj. Gwiazda w internetu jest wiedawa. Dobra, bude, poszli. Ja utoczyłem nic, ale dzień ma prosty numer trofazyka. Muszę prosta realita przekonać wirtualny świat. Duka spełni pozytywną energię. A ekstrawagance se jmenuje. Twoja twarz ma znany was. Zítra večer na Nově. Umíš zpívat, změň svůj život. Ukaž, co v tobě je a vyhraj 2 miliony korun. Bring up the heat! Nemusíš se registrovat, nemusíš udělat skoro nic. Přijď rovnou na casting. 28. září Ostrava a 29. září Olomouc. Staň se příští superstar. Co tu říkáš, to není pravda? Dokud nebudu mít zpátky v rukách, tak mi nás naučit. Stejně jsem musela dělat jenom kvůli tobě. Já vím, ano, slibuju tu prošet najdu a nejde, abych tedy bych nepotřeboval ty peníze. Nemá, tobě jde jenom o peníze. Ale to není pravda, musíš mít na ten 500 na gali chatu. Ne, pro pan krotáře. Slibovat jsem, že pojedeme v Boži. A kam pojedu? Na vodu. Jsem třetím ročníkem. A tvoje dceruška, Danuška, propadne. Tvrdila mi, že hodníka napsal Josef Dvořák. Nemůžu dělat jinak. No, tak ještě budu dávat písemku, tak snad to natočí trošku nějak. Na trojku. Na to ne. Tak na dvojku? Vy si myslíte, že když je váš manžel nakladatel, že budu skákat, jak vy pískáte? Ne. Já si myslím, že když Tondovi řekl, že s ním můžem spít, teda panu řediteli jsem chtěla říct. Takže si ani nestačíte písknout, tak budete skákat, paní učitelko. A co tam potřebujete?